Tak, jdeme se dívat. OK, nebudeme se asi dívat, ty pičo, já toho Capenzio zabiju normálně. Já toho Capenzio zabiju. Budou mít trauma jako do konce života, tak budou duš, tak tisíce no, dětí bude duševně mrtvých, ty vole. Je to jedno, je dobře, že ti je to jedno. Ale mně to není jedno. Tisíce dětí bude duševně mrtvých kvůli tomu. Tak ti záleží na dětech a ty alegej... Ježiš, tohle je ten klip, kde on to řekne. Já jsem reálně čekal ban. Protože jako reálně tenhle ten klip je na ban. Jsou pravdivý. No, co to To je neuvěřitelný. Ty je chceš zajet, no, aby si chtěl omrdat ty sám, přiznej to. Já jsem měl lagy, ta reakce byla opouštěná kvůli tomu, protože mě šrotovalo v hlavě, jestli když se zasmiju, jestli dostanu ban nebo ne, a pak jsem si řekl, ne, nedostanu, dostane ho Pavel, je to v pohodě. Ale takhle, jakožto streamer, který už dostal pár banů, bohužel musíte přemýšlet. Co jsi to k***a řekl? On čím dál tím více začíná vypadat jako Aleš. A ten mladý Free, přesně ty vole, to je Aleš kurva, kromě to Aleš na to, že mám přítelkyni. No tak se... Fusix9, děkuju za 8 měsíců mezi námi, děkuju strašně moc, to je Aleš. Opět si omlouvám za všechny ostravský streamery. Čet dneska, jaký máte názor na to, že trans muž porazil ženu v boxu na Olympiádě? Okej, to byl fake, který koloval internetem, to nebyl trans. Jo, to je milná informace. A nechal jsem se zmást Sergejem Barakudou, který to hodil na Instagram, dobře, takže nebyl trans. Je to ženská akorát, je to takzvaná mužatka. Jo, myslím si, že každý z nás chodil minimálně se dvěma mužatkama na základku nebo na střední školu, takže ano. Ta tvoje spolužačka, která ve 12 už měla knír, zatímco tobě ještě nenarostly ani koule, tak je to je prostě taková, jo. Ta Italka, která proti němu šla, tak řekla, že nikdy nedostala tak než ženy. My věříme, že jenujeme... Jo, počkat, ale... A jo, dobrý. ...od ní lomeno něj. Čet, já jsem pyšný na muže, ty vole. My muži jsme tak dobří, že dominujeme i v ženském sportu. Normálně jsem viděl i, že někde v Americe nebo někde chlap vyhrál Miss nějakého státu. Doslova chlapy už jsou hezčí než ženy. My vyhráváme v každý kategorii. My ženský podážíme úplně ve všem i v jejich disciplínách. A chlapy už i vyhrávají soutěž o nejhezčí ženu. Let's go! Jsme nejlepší! My, muži, jsme nejlepší a drtíme ženy úplně ve všem! Jsem pyšný na nás, muže. Já mám gay myšlenky a kvůli něm prohrávám! Climb nebo leap? Climb nebo leap? Leap budou rychlejší quick time eventy, pojďme to urychlit a dát leap. Až na konci. Přesně toho vás čekají dneska u The Quarry, dámy a pánové, za 400 korun nejvíc který donate alert v historii českého Twitche. A jak vypadá to moje? Děkuju, Hanis, vítej. A co tam mám já? Mám si polibek, smrtí nezvám. S ženou? Cože? Jsi to vůbec ty, Jirko? Ne, to není žena, moment. Je to žena, nebo ne? To není žena! To je polibek smrtí. A kdo z nás umře? Typické. To uvidíme. Jsi fakt uchyl. Jsem. Mě vzrušilo, když Billie Eilish zpívala v té písničce. Já vím, že je Charlie na muže, ale i tak bych jí vojela. A já... Oh! Psal jsem Barči, promiň lásko, ale právě jsem smilnil. Ve svých myšlenkách. Můžete se na těch botech kurva uklidnit do prdele, musíte vždycky najítit. 0:10 minutě do píči, kdo to má hrát? Já se omlouvám, Pavle. Já se mu omlouvám i přesto, že nehraju League of Legends. Máš ve mně přítele. Každý den a každý z nás má ve mně přítele. Zároveň. Proč je tak nadržený?
Reálně, proč je tak kurva nadržený? Kdo mu doporučil ten tribulus? Kdo mu doporučil tu pískavici řecký senu? Kdo mu doporučil ten turkmestron? Kdo mu koupil tu rodiolu roseu, vole? Ty pičo. Je tam tvůj táta, který je na tebe pyšnej. Tohle není můj táta, tohle by nikdy neřekl. No, tak... Jseš debil. Nezvládám. Ahoj, už tam doslova bylo dneska, Kapenzí. Kapenzí, ty jsi slyšel, že mi Barča psala, že se směje u každé reakce Fetty Pillowa, tak jsi ho tam schválně hodil dvakrát, abych byl nasranej, aby mi Barča zase psala, ha, ty vole, já se tak směju u jeho klipu. Jsi mi nasrat? Skibidi Ohio Sigmar is Lel Boss. Takže dement, jo? Jak je zdravím, demente? Vítej. Určitě tady nebudeš sám. Určitě si tu najdeš kamar. Mně přijde, že Kapenzí je trošku sexista, protože jsem ještě neviděl žádný klip od ženy. Od dámské streamerky. Doslova jsem tam nikdy neviděl žádný klip Fufinky. Neviděl jsem tam žádný klip Terezy Blueberry. Kapenzí, proč? Řekni mi proč. Rády. Je tady hodně lidí s diagnózama v chatu, takže určitě si najdeš přátelé. Tady mě tady je každej speciální. Ale tak abych se přesál na tebe, to je taky na hovno, že jo? Ale takže... přesál, já nemám prachy, chápeš? Já mám 300 na uši, já to ti mám tam říct. Protože jsem všechno utržil na Španělsku. Všechno jsem utržil na Španělsku podle Revolutu. 177 000. A jenom tam byl měsíc? No, no to je ještě v pohodě. To je ještě v pohodě, ty vole! Dneska jsou všichni nějací bohatí, ne? Hele, 177k za měsíc, to dává smysl, protože vem si ty hotely, průměrně hotel máš 2 litry, jestli tam byl fakt měsíc 30 dní, to máš jenom 70-80k za hotely, plus 20k, 30k žrádlo, já bych mu těch 177k věřil, plus ještě chlast, jo, já bych mu to věřil s jeho útratama, proč ne? DRD 19 měsíců mezi námi, děkuju strašně moc, šéfe, děkuju, já bych mu to věřil. 177 tisíc za měsíc. No, v týřině. To si říká tady pan Zreniel za jeden stream, tohle to ani neříkej, ale 177 tisíc ve Španělsku. Za měsíc. Můžu ti dát Erlo Dono, jestli chceš. Jo, tak to mě radši pozdí. Čer. Teď kapte a zrovna se ti tam bukat, co to znamená? Ty jsi kot! Onyx, jsi takový čus! Kořevej zase. On řekl, jak dám tap plus D a dal jsem ten flash zasranej do piče, to je kot. Ty trošku debílek to byl, ne? Nepoužil. Trošku debílek. Ale tak to je pičovina. Mluvím! Ardy, děkuju za 19, Nichols. To je bržuch, kurva. Koukej na něj, to je on! Tady končí prsa starých bab. To je on! Když přiblížím webku, tak už mi nebude vidět drdol, chápeš? Jestli jsi nevšiml, tak já mám tu webku přesně nastavenou tak, aby mi zabírala, aby končila ta webka tam, kde mi končí drdol, chápeš? Já to mám všechno vykalkulovaný, kamaráde. Všechno vykalkulovaný. Proč vypadá jako ten stejný člověk, ale s jiným skinem? Slyšel, kolik lidí jakože fakt čumím, jako fakt jsem jinde. To si jako uvědomuji. A upřímně, jsem strašně rád, že můj soupeř Alex. Ty vole, tohle jsi ty, potom jsi skoupil Battle Pass. Dnes tu impres je prdel, když se, víte jak, musíte se nad to povznést. Musíte se celkově nad tím Robloxem povznést, nedělat drsňáka, jakože hra vyhrajete soulovky a že se nebudete dívat na Roblox. Musíte se povznést a mít z toho tu prdel, vole. Potom je celkově život krásnější, když se dokážete... Kapenzí, neříkal si, že moje klipy jsou v poslední době mint. Já cítím, jako bych si honil nad svojí fotkou tím, jak koukám na tyhle reakce a jsou tam vlastně jenom moje klipy. Mi to věc mi povznést a ne. Čo, mrtký hraješ, vole? Chápeš, já jsem na drsňácký hry, vole, na soulovky, pičo. Když ta hra nebolí, tak to nehraju a ty bys taky neměl, vole. Jo. Ty písácká, zbytečná m***.
Česko. No, já, jo. Počkej, jo. Co to je? Okay, můžete prosím přestat všude dávat tu skrvenou fotku od Koklem Press do piči. To je taková zrůdnost odporná, ty vole. On mi ukradl všechny fanky. Hovnu, není to naše bývalá moderátorka Satánka? To je Satánka, ne? Co tam dělala? Co se to děje? Nedávno jsem se dozvěděl o tvé situaci s tvýma zubama a doufám, že to bude dobrý. Mortixíku, nebude to dobrý. Nové zuby mě budou stát 200 000 korun a to není dobrý. Není, život není od té doby dobrý, co se to stalo. Už je to 6 let. Od té doby jsem neměl ani jeden den, kdy jsem se cítil dobře. Možná ten den, kdy jsem byl na MDMA, ano, to byl dobrý den, ale jinak zbytek dnů je tragédie a dobrý to prostě ani už nebude, vole. Moje ruka! GG. Sebepoškozované. Nabodnut. Please recall the clue. Please? Je tady klub, ty tupá Američan, ty špatně hrála moje hra! Če, já se omlouvám, to bylo rasistické, jak jsem už ho nikdy neudělám. To je přesně ten typ holky, která by dala under the table maple syrup. Okay, chtěl bych vysávat ten kokos. No. Kuka se na mě chystá, za to, že jsem ho nakřknul z toho, že to je sexuální predátor na internetu. Což údajně není pravda. Že se má prý připravit aspoň 30 000. Kdo? Takže prostě jeho právníci, pana Brusíka. Asi mě přijde, já mám přebyt, a kdyby vzal peníze? No nic. Ale nakonec přišlo mi to trošku jako finta, víš to, přišlo mi to... Brunsíkovi právníci pracují na qui pro bono. Jako finta. A tak jsme se domluvili, že stačí veřejná omluva. Takže já se panu Brunsíkovi neomluvám. A co říkáš na svýho soupeře? Je to šašek, tak co byste chtěli po člověku, co má dvě školy, zvláštní a v přírodě, že? To jsem nikdy neslyšel takový dis. Tak tohle je dobrý joke. To je dobrý dis. Zvojte ho, jsem už vde kolem. Otravní plebové. Budete pít, já už nikdy nepiju. Vrať se už. Já už nikdy nepiju. Kup si už tu terapii a připoj se zpátky k nám, já už to nedávám, Vojto. Dobré, pojďme jsem hrát. Fakt poslal. Máme nějaký sásky? A tady který chodí jak cestovatel. Biturbo. Tvojou má normálně, tohle má za štrivice. Biturbo. Takhle vždycky našlapávám, když jdu z kopce. Já nevím proč, ale... Takhle našlapávám. Ale podle mě v jeho stavu, tak i to, tenhle ten přechod na Vodičkový ulici je pro něj z kopce. Co to dělá, kam jde, on jde jaké písíčko, kam se dělá. Co se mu stalo? Nevím. Takže já si myslím, že nás rozadal internet. Jako nezaplacený fety. Já... Dane, jak to bylo, povídej. To byly ty... No, to už je starý 3 roky. Tripy. A já vůči Jirkovi vlastně nemám žádnou zášť. Já jsem rád, že jsem začal s bojovým sportem, protože v Ústí nad Labem se to hodí. A no, půjdu si to pinknout. Jak už jsi mal prezivku fety před fetym? Tlustej Karl. To není také zvučné. Já jsem mal Bonito. Nemal, kamo. Nemal. Mal. Mám to aj na svojej škole, na... Nemá. Chod do piči. Bony? Bonito, to si furt. Ve 4. třídě jsme měli ve výtvarné výchově jako za úkol namalovat jako lítající balón, jako. A někdo ho pojmenoval K85. Jako, protože já jsem Karel a 85, že jsem tolik vážil. Ano, jim to pověsili na nástěnku a dělali si ze mě prdel, že jsem balon. A to 85 je v pohodě. No, ve 4. třídě, no. Jo, kamaráde, za našich mladých dob, když jsme byli ještě na základce, mluvím 1. až 5. třída, tak reálně třídní učitelky si dělali prdel z kluků, že jsou tlustý. Jo, to byla prostě doba, kdy tam byl jeden takový tlustější cápek a ona se podívala... my jsme měli nějakou práci, že jsme něco psali, diktát nebo něco, ona tak šla kolem něho, podívala se na ten jeho sešit a tam byla nějaká mastnota na něm. Tak ona se tak, ona ho tak chytla a říká, Dominiku, chutnali ti klobásky? Jo, jako chutnali, no, kvůli tomu, že měl totálně zamaštěnej ten sešit. Takže, jo, za našich mladých dob se normálně na škole fake shamovali děcka. A jako učitelky, myslím. Učitelky, anebo učitelky locviku normálně fake shamoval děcka, jo. Byl úplně normální. Je.
Jaj! Breeder. Ty koko, dá si píči. Jsi píči, kamaráde, máš tam breedera. Tak je lidi, byl to samozřejmě na začátku takovej joik. A pokud si někdo dál volume na hlas a dal si to třeba na sluchátka, tak to máte na blbý, vole. Buff. Počkej, já zaplním to, jo, zapalovač. Boj. No jo, Tarchita, to vás dneska jo, čekám na Quarry. Tarchita. Jo, a ještě pivo, ještě pivo. Ne, tam nejsi, já jsem tady tam. Tarchita, Tarchita. Ne, jo, tak jo, 3 minuty konec, tak ještě pivo. Tak dělej, vole. Ty vole. Co tak dělám, no. Ty hovado. Vem, co vem. Otevírám mrazák, vidím břeh. Viděli jste instalatéra z Tuchlovic, film od Vordla? Mi připomíná tu scénu, kdy tam jde úplně ožalej do té večerky, kde pracuje ta mladá Vietnamka a kupuje toho Božková, dává to tak na stůl. Ona řekne, 198, on dá 2 kila a říká, tady máš 200, to je dobrý, ale ukáž kozy. A pak jí tam napadne, ty vole, ten je predátor, co ti jebe. Z nějak urušující vrátku vezmu ještě 2 hrači a jdu. Doporučil bys mi nějakou literaturu ohledně finanční gramotnosti. Melichar mi dneska doporučoval psychologii peněz. Ty vole, sorry, ale Melichar reálně má tu nejlepší finanční radu a prostě místo toho ti doporučí nějakou knížku. Ty vole, kámo, Melichar by reálně prostě měl každému odpovídat, zůstaň ty vole u rodičů do 30. Jo, stačí vystřídat 3 pokoje u rodičů a máte pohodičku, ušetříte peněz jako želez. Podívejte se, dámy a pánové. ...28 let a stále u rodičů a nehodlám se stěhovat. Už jsi se 2x stěhoval, reálně jsem se 2x přestěhoval, stejně jako Vojta z Hodkovic do Ústí, z Ústí do Liberce, já jsem šel z dolního pokoje do horního pokoje a z horního pokoje do jiného dolního pokoje, takže nevidím rozdíl mezi mnou a Vojtou. Vyloženě, prostě pak se budeš smát všem, ty vole, finančně. Máš být gentleman a zastřelit sebe. Dášenko, reálný život není film, ok? Reálný život není film. Vy holky jste zblblí z TikToku, jste blblí, zblblí z romantických filmů, jste zblblí. Máte úplně mylnou představu o tom, co je to romantika a jak vypadá reálný život. Jste zblblí, máte 1 000 000 červených vlajek, jste úplně mimo a vůbec nevíte už, jak se chovají normální lidi, jak vypadá normální život. Všechny holky, jak je ten klip ze Sydney Sweeney z toho novýho filmu, s tebou nikdy. Sydney Sweeney se chce čůrat, jde do té kavárny, paní baristko, potřebuju čůrat. Baristka řekne, já se omlouvám, ale záchod je pouze pro zákazníky, tak já si dám tady muffin. Promiňte, slečno, ale tady je řada, postavte se do řady, ale já to nevydržím. A teď přijde ten krásný gentleman, který je na řadě a řekne, to je moje manželka, ahoj manželko, chceš kafe? Ne, vlastně, poslední dobu máš problém se spánkem, že? Takže dejte jí prosím vás jenom single espresso místo 2 single espress. Může moje žena prosím tam dává, kurva, ten kapenzín. Ok, chat, na moji obhajobu, to už jsem měl docela hodně Božkovů. Tohle je klip z minulého pátku a to už jsem byl naboškovaný, dobře? Takže tohle můžeme podle mě skipnout, to je jak dlouhej rent. Ok, ti lidi mě budou mít za úplný čuráky. No, za úplnýho čuráka teda. Holky tak. Čtou. Chápete? Oh my god, you're stretching me out. Chat, dívej se, jako je to pravda, co jsem řekl, stojím si zatím, ale nemusím být na tu Dášenku možná tak zlý. Fortnite aktualizováno. Jo, proč mám... Šmejde, vole, ty... Ty tam máš, vole, ty tam máš bezva. Nine, instaloval to tam. Tak.